Takže dobrý den, já vás tady vítám, jsem moc rád, že jste se tady sešli. A pro mě je to dneska taky trošku nový, protože vlastně je to díky paní Janotové, která je taková akční, tak je to vlastně můj první seminář, takže já jsem moc rád, že si to vlastně můžu vyzkoušet i trošku v jiném prostředí. Já se jmenuji Jaroslav Opat a pocházím z Tišinova, mám 38 let a s pejskama vlastně dá se říct, že od malička mě vždycky psi zajímali, myslím si, že velkou část toho, jak já to mám se psama, tak za to vděčí můj taťka, který vlastně odmala, on to má vlastně trošku jak já, akorát se tomu nevěnuje, že vlastně se vždycky s každým jsem domluvil, od všech známých, byli prostě kavkazáky, on tam vždycky mohl přijít, strčit tam ruky, všechno, jo, tam se nemohl nikdo přiblížit, takže on mi vlastně odmala předával různé věci, když jsme šli někde přes vesnicu a viděl pes a něco, tak vlastně mě vysvětloval, jak se mám chovat. A já jsem byl vždycky takový dost živý dítě, takže jsem si různé věci s pejskama prošel tak, že mám tady dvakrát prokouslej nos jako dítě, že jsem chtěl pejskovi poradku, která mu upadla, že tak mě zvětšit mě prokous nos, tak jsem, jo. Ale vlastně pochopil jsem ty věci, nikdy jsem se psů nebál jako a vlastně, když jsem potom dospěl do těch, já nevím, nějakých těch 18 let tak jsem vlastně neměl jsem svý psy ještě, ale vlastně všem známým jsem většil psy, když neměli čas nebo to, protože jsem si měl rád a vlastně vždycky jsem se s každým domluvil. Jo, jim si utíkali to, já jsem si ho prostě vzal do lesa, my jsme si to byli schopni během hoďky vysvětlit, kdo to šéfuje a vlastně ani nevím, jak to dělám, nějak to prostě vím. Jo. A vlastně svý psy mám, včera jsem o tom přemýšlel vlastně, že svý psy mám 15 let, můj první pes se jmenoval Vlad. Byl to velký černý knírač a řekl bych, že to byl asi můj největší životní učitel, protože vlastně měl jsem pochopil, oni ty knírači jsou takový zvláštní, oni mají fakt takový hodně velký charakter. A byl to můj první pes, takže jsem to zkoušel jak přes sílu, přes všechny věci, ale vlastně zjistil jsem, že on mi naučil, že to vlastně nejde. Že on je fakt osobnost a musel jsem vlastně začít s ním trošku přes tu psychologii, přes ty věci, že aby jsme se fakt domluvili, aby nám v tom bylo obou dobře. A nějak jsme si tím prošli a až jsme si tím vlastně prošli a v těch 2 letech, jako kdy on dospěl, tak se vlastně stal on spíš mým učitelem. Že já jsem vlastně hodně se podepsal na Astě, na mým druhým pejskovi, než odešel, že mě pomohl jako vychovat a on mi vlastně ukazoval, jak se ty věci dělají. Že jsem ho vlastně nechal, on dokázal jak Asta řešit vlastně situace sám, když bych ho musel nějak jako korigovat. Jo, my jsme prostě spolu trávili, ať v lese, nebo když jsem měl někam na kličku nebo kamkoliv, tak já jsem se o něho 3 dny nestaral, on prostě fungoval sám. V podstatě já k tomu přistupuji individuálně a já prostě mi ty věci u toho napadají, jo, protože každý ten pes je individuální, protože všechny ty cvičáky, tyhle ty věci, já neříkám dobrý, špatný, ale je to vlastně všechno o nějakém drillu a mě to vlastně moc ani nezajímá. Jo, jaký ten pes je, jo, prostě, že je tak s lidma, jo, každý pes má nějaký svůj charakter a nějaká svá osobnost a potřebuje pro mě jako svůj nějaký osobní přístup. Jo, že třeba teď jsem byl u paní, měla vlčáka, problém tahá, tohleto, oni na cvičáku poradili obojek, kostnatý obojek, on začal být agresivní, jo, což si mi vysvětlil, že to vlastně značí psychousnutí. Když vlastně se to stáhne, tak je to, jak říkám, to je prostě, a toho psa to vlastně může evokovat jenom k tomu, že vlastně začne být agresivní, protože ona ho kouše. Nehledě na to, že jsem přišel k ní domů a vlastně hned jsem poznal, že ten pes jako jeho vlastně největší problém, trošku osobní prostor byl, ale vlastně jeho největší problém byl to, že neměl dostatek pohybu. Jo, já jsem to hned viděl, to prostě úplně. Takže jsme toho paní, že s ním chodí 20 až 30 minut denně ven a měla ročního vlčáka, což jsem mi vysvětlil, že prostě hodina denně je, když si někdo pořídí velkého psa, tak hodina denně není. Jo, dá se to, tak se ten pes dá udržet v určité hranici, ale vlastně šli jsme ho vyvenčit, poprvé v životě paní zažila, jaký to je, já používám vlastně tady svoje vodítka, které já si vyrábím, je to vlastně něco na styl výstavního vodítka, jo, ale já si je dělám sám, že oni jsou hodně tenký a já mám rád na ty větší psy, když jsou silnější a vlastně to funguje. Jo, funguje to vlastně, když psa mám u levé nohy, tak jo, vždycky takhle a vlastně, aby ta smyčka fungovala, protože tady v těch místech je vlastně pes nejcitlivější. Jo, ona na to není moc zvyklá. Jo, já si ho vezmu a vlastně on to má takhle krásně za ušima. Vždycky musí být volno, jo, ale já toho psa mám vlastně takhle absolutně pod kontrolou. Jo, když nikdy netahám dozadu, ale vždycky jsou taky základní pravidla, buď škubnu, pastička mi teďka promíne, buď škubnu navrch, anebo do boku. Jo, jde o to, abych toho psa vytrhl, ale potom vždycky zase poholím tu ruku a vždycky ji tam nechám
nechám to volno, protože jakmile jste v napětí, tak ten pes prostě bude reagovat, jo, tím protipohybem. Takže a vlastně na té procházce jsme vlastně poprvé v životě zažila úplně vlastně poprvé na té procházce jako zažila to, že vlastně ten pes šel v podstatě relativně v klidu. Jo. Já potom vlastně učím tu druhou fázi, učím na tom voďáku, protože vlastně všechny svý psy mám takhle, já si chodím furt vlastně na volno, nemají obojky, nemají koše, když nejsou ve městě. Tak jsem mi ukázal vlastně na tom voďáku, kdy ten pes fakt šel krásně přivolat, tak jsme tam potkali vlastně Yorkshira a ona říkala, že má problémy se psama, což vlastně vám dneska tady budu předvádět s těma 2 pejskama a byli jsme schopni to, že ten pes prostě seděl v klidu, čuměl na to Yorkshira jako a neřešil to. Jo. Potom jsme doma nějaký osobní prostor, tak tam já mám takovou metodu, tohle jsem si přejal od Cezara Milána, protože vlastně já si říkám, že život je o tom, že my jsme hloupí a nasáváme. Takže já nemám vlastně problém, cokoliv vidím a vím, je to příjemný a funguje to, tak to okamžitě přijmu do své práce. Od něho jsem přijal tady ty psí kousnutí, protože je to geniální, protože ty psi tomu rozumějí. Oni nerozumí slovu. Jo? Když teďka si k ní čupnu a budu říkat, no ty jsi úplně vylízaná, no, tak ona tomu nerozumí. Jo? Já na psi skoro nemluvím, já mám rád prostě přes nějaký ty pohyby, tady přes ty kousnutí, jo? Dobrý si najít nějaký zvuk, takže hej, jo? Oni to je za 1000 slov. No, čím víc budete mluvit, tím víc toho psa rozrušíte. Jo? Když pes bude něco dělat špatně, vy na něho budete křičet, tak vlastně ho nemůžete uklidnit. Jo, můžete uklidnit tak, že prostě zůstanete v klidu, necháte ho tím projít a vaše energie, která přijde přes tu ruku, tak toho psa prostě sklidní. Takže to jsou takové jako základní věci. A dneska vlastně budeme tady s pejskama, protože vždycky je důležitý, jakmile se ti psi potkají takhle, tak vlastně skoro vždycky přichází agrese. Jo? Když to svého psa necháte přijít jinému psovi a chcete je seznámit a dáte je takhle prostě těma hlavama, tak ten boj tam je vlastně už jako nějak daný, jo? Když ti psi mají problém. Když to si dneska předvedeme, já tady vezmu pejska a ukážu vám vlastně, jak to udělat, aby na toho druhého psa nereagoval, tak je dobrý vlastně ty psy nedávat k sobě, ale vlastně, když je chcete seznámit, tak je vzít jako kdyby na procházku, aby šli vedle sebe. Jo? Já večer, když mám někam chodím s někým pracovat, vezmu si jednoho psa, paní jde vedle mě a jdou souběžně. Když ty psi jdou souběžně, oni o tom ani vlastně nevědou, ale staví se smyčkou. Jo? Pro ně je to, oni se už prostě automaticky, jo, já jsem jdu, teď jsem byl v Blansku, paní měla boxerku agresivní, tak jsem vzal lastičku, protože jsem se dál pracovat, ona dělá všechno, co jí řeknu. Takže jsme šli, ona mě upředala, jo, tak ona se chvilku zajímala, tak já jsem jenom upozornil, že jsme vlastně souběžně asi 500 metrů. A po 500 metrech se ten pes uklidnil, přestal to řešit, tak já jsem jenom udělal šup, slyšel jsem vedle ní a najednou šli vedle sebe. Jo, a vlastně nebyla žádná agrese. Protože už se stali smyčkou, nebo já jsem měl pod kontrolou, tak ona trošičku, tak já jsem jenom upozornil. A pak mám tady ještě jeden takový, já to používám vždycky s Astou, vlastně ještě jeden takový svůj, vlastně já si pletý, jo, takže já ji to vlastně dám. Na druhý konec jsem připl boxerku a dal jsem je k sobě. Jo, ona měla teda koš a Asta měla taky, kdyby náhodou, to někdy stane. Místečko si. Sedni si. Jo, já jsem je k sobě připl vlastně, aby ona si vyzkoušela tu energii toho psa, jo, protože ona mi v tom hodně pomáhá. Ta boxerka jako 2x, 3x vlastně chtěla naskočit, nějak napadlo, takže já jsem přišel, jenom jsem upozornil, skorigoval jsem je, celý to trvalo asi 2 minuty a vlastně byli schopni spolu jít. A po tady té energii, když jsme pak vlastně s tou paní potkávali další psy, tak už tam nebyla protože najednou zjistila, že se nemusí bát. Jo, takže vlastně je potřeba takhle seznamovat. Jo, kdykoliv budete, cokoliv budete fungovat, což si dneska předvedeme, tak ty psy vezmete vedle sebe, oni musí nějaký čas jít, aby se vlastně stali smyčkou, aby se na sebe zvykli. A potom vlastně ten pes, který je klidnější, tak pro něho je odměna to, že ho vezmu, dovolím mu, aby očichal toho druhého psa, vlastně, protože tak by to mělo fungovat. Takhle se při seznamu, že přijdou a očichají se. Jo, očichají si ten zadek a prostě tady ty věci, kde jsou pro ně ty důležité informace. Když ten druhý pes se sklidní a dokáže to přijmout, tak ho vezmu, necháme znovu očichat a pak je vlastně pod nějakým dozorem, jim můžu dát možnost, jako aby se spolu setkali
jeden z těch psů třeba má tendence k nějaké agresi, tak ho prostě hned skoriguju a já prostě preferuju to, že když ten pes fakt jako toho jiného psa napadne, tak já ho dám do podřízené polohy, jo? Což je vlastně tohle. Jo? Ten pes by měl takhle, když já si stoupnu, tak by měl přesně takhle zůstat. A teda přesně, já jsem rád, že jsem si to vzal, protože to je... To není stahovat, to je polohy. Tak, jo, protože vidíte, jo, teď vlastně tohle to je krásná ukázka toho, nebo panička tam, jo, to je krásná ukázka toho vlastně, jak funguje, jo, tady to vodítko, když to není tady to, co já mám. To on prostě tahá, jo, my ho vlastně nemáme pod kontrolou, já mu s dovolením dám tady moje vodítko, tak, jo, což funguje úplně geniálně, to tady na chvilku odepnu. A to je taky super. Jo, tohle je prostě úplně geniální věc, že tak teď toho psa mám, jo, teď už, on když zatáhne, tak už to na něho vlastně nějakým způsobem funguje a celou teďka chvilku nebude třeba, že my jsme si noví, ale já chtěl jenom zůstane na stůl. Pojď. Ty jsi lední? Asi jo, lední. Já jsem čekal, že bude reagovat, ale vlastně jde o to a století si. On třeba teďka dělá to, co bych po něm chtěl, že si toho psa nevšimá, lehni si jasně. Jo, já jsem vám chtěl ukázat, když tady stojím, tak, to je přesně ono. Myslíte si, já po něm chci, tohle já po něm chci. On je trošku zmatený, ale dívejte, vnímá mě. Když se mě podívá do očí, tak já ho okamžitě odměním, protože tohle je vlastně věc, kterou já po něm chtěl, aby vnímal mě a ne toho psa. Jo? Že já když stojím se psem, je tady jiný pes, já si takhle stoupnu, všimněte si toho, jak ten pes stojí. Nenechám jít, aby k sobě stáli takhle, ale nechávám ho bokem. Vlastně ono, jakmile ho litujete, i pro něho nemůžete být vůdci smečky. Jo, vy jste pro něho slabý. Žádný vůdce smečky nechodí za psem. Jo, jak někdo řekne něco doma psovi, on si tam někde sedne a on pak za ním chodí a to nefunguje. To prostě nemůžete být vůdce smečky. Jo. Prostě si toho psa zavolám, nebo přijde sám. Když se urazí, tak ať je uražený, jak to vydrží. Jo, to je prostě... My jsme pro ně ty modly, jo? My jsme pro ně dělali. Půjdete ven, tak si tam vždycky najdete místo, kde se na 10 minut zastavíte, ale mělo by to fungovat tak, že ten pes tam s váma bude v klidu. Jo, kde si ho posadíte, nebo prostě něco. Tak, jak jsem vám říkal, hospody, to stejné. Když do té hospody, tam ho upozorní. A přes všechny tyhle ty jednoduché úkony, které já vám tady ukazuju, já to používám na všechno. Si ho vezmu v hospodě, tady tam s ním takhle budu, teď někdo přijde, on se zruší, no tak já ho upozorním. Jo, vycuknu ho a dám ho znovu do toho sednu. Jo, a to štěně, to je prostě pro mě, řekl bych, asi jeden z nejtěžších pejsků, který jsem vůbec kdy v životě měl, tu pitbullku, protože vlastně, my jsme spolu od malička a fakt jako jsem si uvědomil, jak se musím kolikrát zamyslet nad tím, jak fakt na ní, přes tu psychologii. Jo. Jsem si přivezl 2 měsíce domů, jako 3-4 dny dobrý, a přišla do obrovské agrese. Ve 2 měsících, ale úplně jako, já když jsem mu dával poprvé do té podřízené polohy, protože jsem mi dal post, vlastně jsem dal kost a teď jsem mi šel vzít. Šáhnul na kost a normálně prostě pro mě zaútočil, ale úplně jako, to vám pak ještě povykládám, to má i takový, já s těma psama pracuji jako kdyby přes nějakou duchovní stránku, že se dá spoustu věcí vyřešit přes ještě jiné věci, ale vlastně obrovská agrese, kde já jsem jako fakt po mně normálně jako tam mě chtěla zabít, jo, ve 2 měsících, to neuvěřitelné. Ona až teď vlastně po půl roce je konečně se stala štěnětem. Jo. A takže jsem mu, jo, vyjela po mně toho, tak já jsem, že já už na to zvyklý, takže já mám ty reflexy rychlé, takže jsem mu to podřízená poloha, 2měsíční štěně, 1:23 minut, než jsem je podřídila, jako stylem, takže když jsem mu tam dával, ta se posrala, pochcala jako, a její projev byl jako úplně prostě, jsem na to koukal, říkám, co jsem si to jako, jo, ale vlastně je to vždycky o té psychologii. Buď ustoupím, prohraju, anebo prostě vydržím a já mám jasno, kdo vždycky vydrží. Jo, tady to černý, co je tady s každým mazlí, tak ta prostě chtěla všechny zabít a trvalo to 1,5 roku. Já jsem 1,5 roku prostě jel, furt to stejný a furt jsem mi říkal, tohle jsou hranice, tohle je mantinel, tady je mantinel. Když tomu psovi řeknu, ať si lehne, jak on je tady, tak já na něho nikdy nebudu křičet. Jo, tak když jdu s malou na pivo, jo, zajímají ty lidi a všechno, tak ona se tam třeba
někdy ne, třeba včera měla den, my jsme byli s Františkem na pivu a ona se tam asi 15krát v té hospodě za ten oběd zvedla. Já upozorním, když neposlechne, tak já vstanu, jdu, položím ju, sednu si, vydržím. 20 sekund, zvedne se, já upozorním, nic, zvednu se, jdu, položím ju a budu to dělat tak dlouho, než ona tam zůstane ležet. A když to budu muset dělat půl roku, tak to budu dělat půl roku. A já vám garantuju, že to prostě, ona to jednou vzdá, že já to nevzdám nikdy. Když to bude dělat, tak já to budu dělat 5 let. A ještě říct s jednou kamarádkou štěkání na zvonky, což to mám nejradši, to je moje oblíbená jako práce, že to vždycky trvá, to v podstatě, když toho psa zpracuju, tak to trvá do 20 minut a ty psi, kterým je 2, 3, 5, 8, 10 let, tak do 20 minut prostě přestanou štěkat na zvonky. Jo? A my jsme pak, to jsme zvládli, teď jsme šli ven, něco chtěla vidět na vodítku a my jsme šli a teď on se bál zábradlí. Jo? Takže on se mi takhle natlačil napravo, jo? Že já jsem tady ze psama volili, napravo kolem zdi. A teď on říká, on se bojí, jo, on tam neprojde, to on nikdy. Jo? Pes měla několik let. A tak jsem ho vzal jsem si ho pěkně nakrátko a šli jsme po těch schodech, no tak on nechtěl, že? No, tak já jsem ho navrch, dolů, asi 4krát, po 5krát jsme šli navrch a dolů. A on se furt tak bránil, tak jsme tam šli a já jsem se uprostřed chodu zastavil, sedl jsem si, jsem ho tak natlačil k tomu závradli, teď on tam začal panikařit a já jsem zůstal sedět, úplně v klidu. On panikařil asi minutu, pak se uklidnil a za 2 minuty udělal strčil hlavu do toho zábradlí a díval se dolů. Sešli jsme dolů, no a dneska chodí kolem zábradlí a už to neřeší. A to je přesně ono, jo? Když nemáme ten pocit toho, že jim nějak ublížím, že ona taky je chudáček, říká, víš co, aby si stoupnul dojet. A to tady vyřídím a pak přijdeš. Protože tak to je, jo? Že ona ho lituje, ona to nemůže dokázat. A tohle je hrozně důležité pochopit. Když ten pes něčeho bojí, on tam nechce, no tak já ho tam prostě dotlačím. Jo? Když má pes strach prostě z nějakých, když má pes strach z nějakých, já nevím, plovoucí podlahy, když dojde novou, no tak já tam jdu a já tam s ním budu tak dlouho chodit, že se tam přestane bát, jo? Protože jinak to prostě nejde. Jo? To je krásný příklad pejska. To je krásný příklad pejska, který neumí zůstat v klidovém režimu. Jo? Ale tím, že tady dneska takhle budeme celý den pracovat, tak on to pochopí, bude na tom líp. Jo, už teď je na tom líp, než když stál tamhle venku a furt jako jančil. A zás, jo, tady třeba to kňučení, jo, pro mě to je něco, co třeba nechci, tak když on to udělá, tak já ho upozorním. Jo, lehkým poškubnutím a tomu řekne prostě, tohle to se nedělá. Jo, takhle to je všechno, co nechcete, tak já vždycky řeším tady přes ty lehký jako upozornění, že ten pes to pochopí, že je něco. Jo, když mi bude kňučet, tak já s ním prostě cuknu a sklidním ho. Ne, teď není čas. Lehni si tam, lehni si. Budeme teda pracovat takhle. Moje to je úplně jedno. Jo, to nevadí. To je... On nechce spolupracovat vůbec, ale oni se za chvilku sklidní. Už se tak nic jiného nezbíde, takže... No, tady je vidět, že ten je klidnější, tenhle ten je takový, ale sklidníme. Jo, bez toho... A to čičím, že nějaký tak rozklidu teda. No, my už se totiž známe, jo, ta energie, on tu energii... Já taky trénuju. Jo, tak, a ty jedna, ale jakože už jsme se setkali, jo, on si moc dobře pamatuje mou energii. Jo, a zás, budeme muset jít tak dlouho, až se ten pes prostě... Až se ten pes prostě uklidní. Jo, já ho tím nechám projít. Jo, ono to přijde. Kam bychom tady mohli jít? Si doleva. Můžeme klidně tam. Doleva nebo rovně. Harry, pomalejš, jo, to nestíhám dozadu. No, já musím, Františku. Jo. Já teda jedno mám tady silnější taky doma. Výstavní. Jo, on sice bude muset obejít prostě těch kroků víc. On se za chvilku bude muset... Jo, on se za chvilku sklidní. Hraník už je takhle zvyklý celkem. Je vidět, že pracuje. Jo,
když něco udělá člověk nějakou blbost, jo? Je potřeba tady s druhým pejskem opravdu jako cvičit ten režim. Jo, on prostě on vůbec neumí být jako ale to je vlastně, teď jako, by si to nikdo nebral osobně, jo, ale to je vždycky odraz pána. Vy taky neumíte být. Ne, to je pravda. Jo, to je, že jako, to je v životě, tak úplně stejně ty psi, jako psi jsou našimi zrcadly, jo, stejně tak jak lidi, když potkáme v životě lidi a oni nás štvou něčím, tak oni nás vždycky štvou něčím, co na sobě nechceme vidět, no, takový potkáme. A s těma psama je to stejný, jo, ale dívejte, už se začíná, jo, to je důležité, uvědem to, oni si na sebe zvyknou, že jsou prostě tady. Já totiž se potřebuji naučit zase uvolnit se, protože furt jsem vyšponovaná na stresu, já se potřebuji uvolnit a potřebuji si hrát volno. To je hezký, jo, protože ono to má být, jo, ale to je to hezký teďka, jak jsem mu sundávala ten koš, to byla krásná vlastně ukázka toho, jak byla krásná ukázka toho vlastně, jak to nedělat, jo. Když si s tím stoupil, tak říct, klidni se. Já bych se teda neuklidnil. To nejde. Jo, to je to, co já jsem říkal. Přistoupím ke psovi, on začne jančit, všimli jste si. Jo, já to vodítko vezmu a stojím, nechám. On se uvolní, já jdu a rozejdu se. Jo, neříkám mu jediný slovo, protože na něj budete řvát, uklidni se, tak se určitě neuklidní. To prostě ještě víc rozrušíte, než ten pes je rozrušený. Všimněte se, že já se s vámi povídám a já ty psy vůbec, jo, jako neřeším. O to jde, jo, naučit se ty psy prostě neřešit. To musíte vy hlavně. No, já to řeším až moc, jo? pravda, jo. No vy to řešíte úplně nejvíc, jo? Tady pes je středobodem a on vlastně ani nemůže být v tu dobu, že vy a máte na něho velký nárok, jo? Vy prostě... Jo, já vím. Vy se musíte naučit prostě s tím psem být a nechat ho jako, ať si ty věci jako prochází. Jo, ale všimněte si, že oni jdou teďka vedle sebe a zase, jo, nemají tam ty svý paničky, trošku vystresovaný, tak se vidíte, že oni jsou, jo, dívejte, jo? Víte, oni na sebe vůbec jako zatím nereagují, jo? Teď vyzkoušíme samozřejmě... No, láska je ze strachu, že by tam byl... To taky dělá hodně, jo? Když toho vlastně psa nemá ten pán, který mu dává ty impulzy, tak oni se vždycky ti psi pak chovají trošku jinak. Hej. Jo, a to je přesně ono, jo? On začne tahat, dívejte, já s ním škubnu a dám mu, jo, a zase ho uvolním. Jo, a ty mu říkám vlastně, já po tobě chci, abys netahal. Jo, on to za chvilku pochopí. Tady ten jde krásně, to podívejte se. Jo, a tím já mu řeknu prostě, jo, já po tobě nechci, abys prostě tahal. Jo, a podívejte, už to chápe. Jo, já jsem ho chvilku nechal, protože jsem se rozvykládal a nebyl jsem na něj úplně zaměřený. Jo, dívejte, já zkusím udělat takovou věc, uvidíme, jak to půjde. Podívejte. Jo, já je budu sledovat, kdyby tam byla jako sebe menší známka něčeho, tak já je... Ne, on je v klidu, ona mě se nenaježil. Jo, podívejte se. A to je to, že vy už máte v hlavě něco, vy už máte v hlavě něco a vy tam jdete s tím, že si ty psy porvou. Já jsem si je vzal s tím, že prostě já to tady řídím a že se nic jako nestane, že prostě, a když se stane, no tak já je roztrhnu a já bych je, oba dva bych je uklidnil a udělal bych to znovu. A udělal bych to znovu a znovu, dokud by neudělali to, co já chci. No, ale to se mně stalo, že jsem byla v klidu, že už to bude dobrý. Porval se. Jak se uvolním, tak se porval. Jo, ale tam už se to dá, protože potom určitě je škoda, že ten koš, protože jo, je to takový blbý v tom, já jsem chtěl s nima potom třeba vevnitř je fakt pustit spolu, ukázat vám, jak to skorigovat jako... No, to možná bude něco jiného. Jo, ale... Protože už minule... Jo, teď už to bylo. Jste si toho třeba ani nevšimli, teď už měl tendence třeba na něho naskakovat. Jo? Já jsem ho skorigoval a upozornil. Jo, že se to už měl takový, jo. To je prostě důležité. Jo, ale dívejte, tady je teďka psi s mečkou, jo, tak jsou spolu dva psi, co se prostě vždycky rvou. Jo, protože on může klidně útočit z toho, že má jako strach, jo. To je prostě, takhle to ty psy někdy mají, jo, ale takhle to jde, jo, takhle by to mělo fungovat, takhle si seznamujou psi. Vezmete je vedle sebe a pak je vlastně můžete dát k sobě, ale je potřeba u těch silných plemen vypli na ten koš, aby se to dalo jako skorigovat, jo.
Oni si taky ve finále nic neudělají, když si, jo, oni mají ty chlupy, takže když by se něco stalo, tak je prostě roztrhneme a no, ona jí má potom dost tendence jako nadcházet, tady pejsek. Semča, no. Tak, kluci vystřídat, to mě nevadí. Nevadí tam, oni se vlastně ani jeden druhýho moc jako ne... No, on to neumí, ale tohle je důležitý, když jste v tom klubu, abyste to s nima dělali. Ještě ale taky do vás hodně. No, my to vystoupíme Já jsem úplně obyčejný klub, protože jste to dokázali ale vy jste v klidu a přece jenom do nás, my ženský jsme takový nervóznější. Jo, já bych potřebovala mít o 20 míň. Vy máte úkol, vy mu koupíte takový koš, jak mám já, aby mu byl příjemný a budete ho prostě učit. Jo, budete mu ho občas dávat na chvíli to, aby se sklidnil a budete ho prostě učit, protože pak můžete víc jako spolupracovat, protože opravdu se jako kdyby těžko potom s nima pracuje, teďka jak já chci v tom volnu, aby se nepokousali, jo, když ten koš, když on má ten, podívejte se, máte krásně 3 psy, jo, vedle sebe, to je nádherný. Jo, já Stičku neřeším, protože ona si, teď, vidíme, co se stane, já se zkusím s nimi zastavit. Jo, klidně si to vodítko můžete stáhnout, klidně si s nimi pozastavte, upravte si to vodítko, jak potřebujete. Podívejte se, já se s nimi jím. Jenom dýchejte. Já mám pod kontrolou, tak. No. Dívejte se dopředu, narovnejte ramena. Ale zase, jo, to je ten vodák, to klidně až teďka přijdem, tak můžeme z jednoho pejska vzít, klidně roníka, dáme ho na ten vodák, já vám klidně můžu ukázat vlastně, jak se pracuje na tom vodáku, jo, abyste to psali pod kontrolou, protože já fakt svý psy vlastně tahám na tom vodáku, dokud není na 100%. Tak, dojede ruky, tak. Tohle je super. Jo, 2 psy, co spolu nemůže být, já půjdu tady radši vedle, kdyby náhodou něco, ale... Ty líp, že jsi tam ty, že? Jo, on to tolik natahá. Brunovi je to úplně jedno. Jo, tohle je super. Vidíte, že jste říkali, že to jako nejde a jde to. Jde to jenom proto, že jsme to neřešili. My jsme prostě, ale takhle vlastně jde, opravdu seznámit každý. No, tohle, když budete dělat se svými stavbordama, máte nějakou známý určitě nebo někoho, třeba psa, který, jo, nebo když já přijdu, tak bylo fajn, že jste se třeba přijdu odpoledne, s někým si domluvili, doma jiný, abyste tohle mohli udělat. Jo, aby jsme ho prvně naučili vlastně, že kolem sebe projdou, a pak je vlastně takhle vzali, to je jediná možné vezmu. A to na kraj. Dívejte, já si je vezmu, trošku je. Jo, oni už, dívejte, jak mají tu vašu energii, oni byli úplně klidně, teď nasáli tu vašu energii a už začali oba dva, hej, já sklidním, už to prostě je, jo, to je přesně ta situace, oni vám začnou, a teď to, tak se zastavím, rozumíte, jo, vy, za chodu, tak se prostě zastavím, sklidním ty psy, řeknu jim, co po nich chci, dejte se, jestli se mnou na sebe, dívejte, a já je sklidním. Dívejte, tak celá ta skupina se uklidnila. To je ta energie, kterou my potřebujeme těm psům dát. Jo, a to nevadí, že každý jsme nějaký. Tam je jenom důležitý, aby vy jste to na sobě viděla, abyste si to uvědomovala a dokázala, díky třeba tady, já nevím, paní Janotové, nebo když s někým půjdete, aby vám to řekla, zpětně sama sebe chytnout vazbu toho, že to máte. Jo? Všimněte si, že já jim nic neříkám, ale vy prostě jdete a teď, hej, co děláš? No, to nejde prostě vědět, já není nemluvím. Já se zastavím, svou energii je uklidním. Jo, ale vy si to musíte jako sama na sobě, ale to tam dostanete. Jo, ale když vím, že to tak je, tak když začnu, hej, tak si to uvědomím, uklidním se a stoupnu si a nechám toho psa, tak třeba potřebuje minutu nebo 2, aby se uklidnil. No, to je super, no, tam byl pes, hej.
nevadí, jo, tak se mi rozutekli, tak já je skoriguju a pak je úplně v klidu zase dám k sobě, jo. Můžu mechanicky, jo, to je prostě já používám všechno, jo, ruky, nohy, jo, sklidním je, tady si srovnám vodítka, když se mi to přineslo, teď se s ním můžu rozejít. Tohle je vlastně všechno, jo, já to většinou nenechávám, jo, on by chtěl za paničkou a teď, jak on se jmenuje? Rone, ke mně pojď. Jo, to je super, když by neposlechl, jo, tak já si to, když to vodítko máte takhle, tak na toho psa nikdy nevolám. Já si ho nachystám, zavolám, když ten pes neposlechne, tak já si zlehka mu dám impuls, ke mně. Přivolám ho, tak, přijde, může se pochválit, je na nás, v noze nebo to, dám mu volno a jdu si. Ale přes tohle toho psa naučíte, protože ten pes, oni mají ty instinkty a oni dokážou potom už navnímat, jaká je vzdálenost. Jo? Ta moje malá to teďka po 5 měsících a ona fakt jako už netahá. Jo? Ona jde, já už se třeba chystám, že šlápnu a ona se zastaví. A tímhle ho máte pod kontrolou, když máte třeba problémy s tou agresí. To je super, já toho psa dám na volno, vím, že jsou tam ti psi a já ho budu učit na to odvolání. Jo? Vím, že tam je pes, on se tam zaujme, tak já ho tím upozorním a zavolám. Nepřijde, cuknu, tak ho přitáhnu, dám si ho k noze a pochválím. Můžeme vyzkoušet. Jo, tam už se zvedal ocas. Jo, no a to je právě, už jste měla. Jo, to jsou ty. Můžu vás poprosit? To je to právě takto. Hej. Jo, a to dějete. Teď jsou tady. Dobrý, teď jsou tady od toho já. Hej. Hej. Teď to předvedu. Jo, ale. Bude ještě vyvářit tvář. No, tam je blbý ten koš, jo, protože oni asi budou mít tendence. Jo, ale vidíte, že už tam byl ten a všimněte, já jsem mezi ně vstoupil a já jsem po ně chtěl, já teďka po nich budu chtít, aby byli tady. Hej, sedni si. Ono, jak to bude u mě, tak si bude cítit hala. Hej. Jo, vidíte, že najednou to, co tady bylo, ten střed, já jsem si mezi ně stoupil a já jsem jim řekl, tohle to nechci. Jo, je můžu dát klidně. Já mi nevadí, že se semka nedívá, jo? Pro mě je důležitý, že já jsem teď mezi nima, víte, že to najednou zmizelo. Když si to nedou tady, zůstaňte sedět, my půjdeme kolem vás, jo? Hej. Já půjdu kolem psa. Já půjdu kolem psa. Já mu nedovolím. No, tak, přesně, přesně. Jste udělala to, že oni se k sobě a vy jste ho otáhla. No. Jo? Podívejte. Já ho donutím, aby tam šel. Ale nedovolím mu, aby to udělal. Sedni. Jo, jako on je z toho nesvůj a mě to nezajímá, podívejte se. Já jsem dělal pravý opak. Když by byla jakákoliv agrese, tak já bych ho skorigoval. Jo, klidně ho povotočím, podívejte se, co vedle sebe. Jo. Já mu říkám, tohle po tobě chci. Víte si, že on si ani nevšiml. Jo, ale oni se střetli a vy první co, tak jste začala táhnout vodítko hnedka pryč. Místo toho, abyste přišla, vzala si toho psa víc pod kontrolou a on, když k němu šel, jak já bych ho tam nepustil na tu vzdálenost, tak já ho kousek povotočím, skoriguju ho a řeknu mu, tohle nechci, abys dělal. Já chci, abys dělal tohle. Takže spíš je skorigovat vždycky, aby nebyly čelo na čelo, aby prostě každý otočit. Jako je to lepší, ale klidně k sobě můžou být čelo na čelo. Teď jo, ale v tom momentě, kdy to bylo nečekaný, jak vystartovali. Jo, tak si ho vezmu a jako skoriguju, jo, dám ho, když bude moc rozrušený, tak ho otočím, aby ho neviděl. Aby jo, ale dívejte. čelo na čelo. Jo. Jo, on se dívá jinam, to je jedno, ale on se s tím teď musí poprat, on tu situaci musí řešit v sobě. A ví, že nemůže kousat, protože tady ten divný černý velký pes mu říká, jako tohle se nedělá. Jo, ale podívejte se. Tady stojím úplně v klidu, kdyby po něm vystartoval, úplně v klidu, já na něho nebudu křičet, já ho stáhnu a znovu to s ním udělám, to cvičení. No, podívejte se, jsou tady proti sobě a můžete s nima normálně fungovat. Tady je blbý ten koš, protože až je tam na vrchu pustíme, ale zase, když to udělají, aspoň je můžeme dát do té podřízené polohy. Tak je nějak skorigujeme, když tak někoho kousne, to se taky stane.
Prostě jako Neoblečení. jo, jako Malá pravděpodobnost vybrkovat. když tak se to bude muset vždycky nějak s tím trošku to nevadí, tak to už se stane. Jo, ale vidíte ten rozdíl toho, podívejte. To je ukřivděné. No, vidíte, to je přesně, ale to je dobře, že to říkáte. To je to, co si vy sama v sobě musíte, jenom takovýhle slovo, jenom takovýhle jedno slovo. Ve vás, jenom takovýhle jedno slovo už s vás neudělá vůdce smečku. Vy řeknete, dívejte, on je ukřivděný. Tím pádem já se vůči němu cítím, že jsem udělal něco a ublížil jsem mu. Z tohohle místa jsou tady. Dívejte, já se tak necítím. Já jsem tady teďka jako, když to řeknu trošku egoisticky, tak já jsem tady teďka jako, já jsem budu krátkou slovo, teď tady mám ten seminář, to funguje, wow. A to je jediné, co mě zajímá, jo, když to řeknu trošku přehnaně. Já mu neubližuju, já mu teď pomáhám, to je ten rozdíl, co musel stanovit. Všechno, co děláte, tak vy těm psům pomáháte. Já mu teď pomáhám, aby dokázal být s košem, aby jsme semka mohli pustit toho druhého psa a aby jsme je mohli naučit, jak se to dělá, aby jsme mohli, všechno, aby mohli mít ten klidný život a mohli vypadat takhle. Jo, takže já mu neubližuju. On si tím jenom prochází. Teď je s tím v klidu, je dobrý a já ho odměním, protože je v klidu. Chválím ho, protože je pašák. Myslíte si, že já to moc nedělám, ale v tomhle případě je koš. I kolik ho budu nasazovat. Vezmu piškot, vezmu piškot, strčím ho do toho koše, nasadím mu to s tím košem, připnu mu to. On si všechno bude spojovat s těma, dobrý Františku, jo? A on si to bude spojovat s tím příjemným. Jo? Já mu ho nasadím, klidně ho takhle párkrát upozorním, on zůstane v klidu, já mu ho odepnu, znovu ho odměním. Jo? Nechám ho klidně chvíli na začátku, jo? Já teďka to, strčím tam tu věc, já mu to ukážu, aby věděl, tak je šikovný. A nasadím mu to s tím dáváním toho pamlsku. Jo? Já na to nejsou zvyklý. Tak, jo, zás, jo, ježišmarja, já jsem ti to tam, pardon, jsem ti to blbě strčil do té konci tam. Jo, no, ten koš je velký, já jsem měl odvesný, ale to nevadí, to tam bude mít takový pokroucený, ale na tu chvíli nám to postačí. Je třeba super, že on si ten koš nechá jako nasadit, že tady nějak extra jako jo, že tady nějak extra nejančí, to je super. Jo, to je třeba taková věc, zrovna vám řeknu tady k tomu, jo, ty věci, opravdu čím víc zůstanete sami otevření v sobě, tak tím líp to funguje, jo. Moje štěně nechtěl nastupovat do auta, já už musím se natlačit, když byla na volno, tak jsem byl schopný uchytnout. Si říkám, já to vyřeším, to je šílené. Teď mi napadla věc, že všechno to je psychologie, mi ty věci napadají. Já říkám, já to vyřeším. Tak jsem auto zaparkoval na zahradě, já mám zahradu 10 000 metrů čtvereční, zaparkoval jsem na zahradě, dal jsem jí granule, odevřel jsem kufr a dal jsem jí do kufru. Teď ona tam jako, říkám, nemáš hlad? Nemusíš. Koupa už tam byla. Tak jsem jí dal najíst, takhle už jsem to udělal několikrát a ona si to spojila s tím jídlem, s něčím tím příjemným. Teď ji vezmu, ještě furt ji musím jít na voďáku, protože by utekla. A když už ji tam dostanu tím voďákem, tak já přijdu, dám jí piškot, předtím ho dám, vezmu druhý, takhle ho dám a udělám. A ona vidí, že tam spadl, udělá hop a skočí tam. Já ho pochválím, ona ho sní, spojí si to s něčím příjemným a jo, třeba vyzkouším jenom to, co jsem říkal, jo, tady je třeba piškot, tady spadne na zem, něco vlastně teda nevezme, kdyby si ho vzala, jsem chtěl vám ukázat to psychousnutí, ale evidentně on ví, koho je co a není, tak si hodně. Jo, a můžu ho za to, je tam úplně v klidu. Víte, má koš a je to úplně bez problémů. Třeba, že s tím naspám do toho auta, je třeba si dělá blbě v autě. Tak běž. No pojď. Tak ho nechte, jo? Jako, můžete ho zavolat, on nechce, nechte ho ty projít. To nevadí. No dobře, ale víte co, to je, když ho budete teďka prosit, no jasně. Když ho teďka budete prosit, tak zás už nejste vůdce smečky. Jo, já ho zavolám, když po něm budu chcet, aby to bude to povel, tak prostě důsledně přijdu. Když ne, já ho zavolám
ať si tím projde. Jo, normálně si jste za mnou stoupnout a nech to projde. To je pro vás dobrý. Jo, to je jako přirozená mastička. Je dobrá mě. No, pojďte se, on si tím teďka prochází, on tady teďka je to takový zmatený, ale vlastně všimněte si, že ten koš, jo, zás. Znovu jsem ho musel jako fyzicky napomenout, tím kousnutím, ale podívejte se. Jo, není to žádný mlácení jak venku, protože zaprvé ten koš je příjemnější než ten, prostě mám to vyzkoušený, nevím proč, ale i u svého psa jsem to zjistil a už budu používat jenom tohle, je to geniální. Je to prostě pes se v klidu napije, můžete mu dát odměnu a nikoho nekousne. Jo, to, co on to, tak přinouším, když by se ti psi, tak ono může takhle jako štípnout, ale neublíží mu, že tu pusu nemůže rozevřít. Jo, má několik velikostí, takže se dá zepřed přijít do obchodu a vybrat to správný, je to geniální. Vy určitě to připomněli, ale já jsem rád, že jsem si na to vzpomněl. A tyhle ty věci, jo, nevím, jak to máte doma, štěkání na zvonek, to náštěva, jo, pes se dere ke dveřím, tady tyhle ty věci. A vždycky to funguje o tom, imaginárně. Tady jsou dveře, jo. Jo, tohle je v pohodě. Asta, hodná. Hej, asta. Hej. Tyhle taky. Imaginárně, tady jsou dveře, jo? Zazvoní zvonek. Takhle učím psy, jako naučím psy. Ty psy přijdou. Samozřejmě ho prvně musím zmáknout, takže se mě podřídí. Jo, že už jsme si vyřešili, kdo to tam řídí. Já přijdu, všechno, co je vaše, je všechno dominance, jo? Protože každý pes, když někam přijde něco jeho, tak si stoupne a je to jeho. Takže tady jsou dveře, pes štěká u dveří, jo, na návštěvu. Já přijdu, vytlačím ho tělem. Stoupnu si tam, rozkročím se a tím řeknu, tohle je můj prostor. Když ten pes nerespektuje, dělám 2 kroky dopředu, vytlačím ho a znovu se vrátím. No, on dělá krok, tak já, když já tomu psovi něco řeknu, on dělá krok, tak já na něj zatlačím tělem, aby udělal 2 zpátky. Jo, tak to je, takhle já naučím jen 20 minut toho psa. Vytlačil ho z těch dveří, už jenom to, že jsem ho vytlačil z těch dveří, jsem mu jasně řekl, že prostě to jsou moje dveře. Tam já rozhodu. Pak, když někdo zazvoní, on začne štěkat stejnou věcí jako náhubek. Jako vlastně to, co já učím, je vlastně úplně jednoduchý. To je furt to stejný dokola. Já ho napomenu slovně, když bude štěkat dál, nepřestane. Tak ho, hej, jakmile začne štěkat a třeba nepřestane, tak já toho psa začnu tělem tlačit, nechám ho utíct a naženu ho do rohu. Tady ho naženu. Tam si stoupnu. Hej, a on přestane. On se poddá té energii. Hej, uklidní se, přestane štěkat, já jdu ke dveřím a zvoním znovu. Štěkne, hej, z mé zkušenosti stačí tohle a pak už a je prostě vyřešen. Jo, ale mě se vyšlo, jak často hlavu dolů. Nejdeš tam zašel, radši schop, nech to. Jenom stoupněte prosím bokem. Ne. Hej. Hej. Tak, jo, teď vyzkoušíme. Počkej, já to vlastně možná dám bokem. Už tak, jo, prosím, teď už zazvojím bokem. Hej. A my máme bezvednou, ne? Jo, jenom tam normálně vypustat. Ona je zrné. A pustíme je a jsem se trošku uklidním, trošku dal adrenalin, ale dobrý. Hej! Dívejte se. Teď bych vás poprosil, vy si stoupněte, obě dvě, a dělejte to, že když ten pes půjde za váma, tak vy od toho psa odejděte. Hej! Jo, už tak partičku to je jedno, jo, natáčí to, já budu muset reagovat podle těch psů. Jo, to je ono, tak. Necháme, dívejte, to jsou ti 2 psi, co se zabijí, jo. Tak, to je ono, jo, to je přesně ono. Dobrý je, když on tohle vám bude dělat, tak ho skorigujte normálně tím kousnutím. Jo? Podívejte se. Takže jak to je? Jenom teď vidíme, že to vlastně není ve psech, ale je to v těch pánech. No, podívejte se, že oni se k sobě přiblížili. Já jsem je napomenu, hned na začátku, řekl jsem jim tohle, ne, a podívejte. A snad přestaň. Jo, vidíte, že tady spolu můžou být 2 místnosti. Dobrý. Jenom ho skorigujeme, necháme ho, on se trošku uklidnil, tam byl sám.
Jo, vidíte, že tenhle ten pes neútočí, protože je agresivní, ale útočí, protože se bojí. Není mi to vidět, on je bázlivý. On přechází z báze do agrese. Jo, vidíte, že on se nechce kamarádit, ale můžeme ho naučit to, že zůstane. Jo, to je v pořádku. Jo, ale můžeme ho naučit to, aby na to nereagoval, protože podívejte se, já jsem ho upozornil, on chtěl hnedka, ale on se bojí. Tohle není agresivní, tohle není dominantní pes, ale to je jako v podstatě ta nejhorší kombinace. Jo, bázlivý pes, který přechází do agrese, to je nevypočítatelné. Ale dá se s tím pracovat. Jo, dá se s tím, protože dívejte. Jo, tohle je, ale byl obrovský důležitý ten začátek. Takže podívejte se, oni si vůbec ani jeden druhého nevšimli. Oni tady spolu můžou být na pár metrech čtverečních. To udělal to preventivně. No, jo, ale dobře, ale vidíte, to, co jsem, vy musíte pochopit, to, co jsem já tady teďka dělal, tak můžete vy dělat, hej! Ale já jsem dělal, dobře, sledujte to, co já dělám, jo, ty pohyby, to je důležité. Hej! Tohle můžete dělat na tom cvičáku. Vy je pustíte a jakmile přijde tady ten, vidíte, že kouš už bude zvládat, budete trénovat, to je reální, a vy je pustíte a jakmile, jo, a vy jste o to, aby to, jo, dívejte, já jsem teď tady o tom, že to koriguju, podívejte. Když vám začne dělat, tak když ho pohladíte, tak mu řeknete, to děláš dobře. Cokoliv ten pes dělá špatně, jakmile začne kňučet, jo, teď ti lidi začnou dělat, no, Beničko, uklidni se, tak vlastně mu říká, tohle děláš dobře, no ty tak krásně kňučíš, on to chápe, jo. Když víte, že já toho psa pochválil jsem ho až tehdy, když přestál s tím košem dělat ty věci, jo. Teď můžu přijít, teď je hodný a můžu říct, ty si paši, tak je hodný pes. Ale po něm chci po něm bylo hodné a když to dělá, tak ho pochválím. To dělá ten koš, jo, hlavně. Má koš, takže je to hej, dobrý, necháme to, hej. Hej. Vidíte, ale vidíte to, že on to chtěl a stop. No. Vidíte, že jenom chtěl a já jsem mu už, on má trošku se mě jako respekt, ale tohle je důležité. To je dobře, že jsme sem vzali tu Fenu, protože tady dala ten impuls k tomu, jako, k tomu, tak, a stop, klidu, jo? Klidu, my teďka potřebujeme, ty psy byli klidní. Jo, je docela možný, že oni se díky jako nyní můžou chytnout, ale bylo by to fajn, že bychom mohli skorigovat. Vidíte? To je ono. To je důležité. Já jsem ho upozornil, že to... Já jsem ho upozornil, protože on na ní začal naskakovat a to by byl impuls k tomu, že ona by se ohradila. Já jsem ho upozornil a řekl jsem mu, tohle se nedělá. Jo, takhle si psi hrají. Tohle je hra. Jo, takhle to má být. Pojď na to. Už je zase uražený. To nevadí. Jo, to je zase, řešíte něco, co je v podstatě... On není uražený. Ne, on není uražený. Tenhle ten pes o tom teď přemýšlí. Takhle vypadá pes, který přemýšlí o tom, co se tady děje. Jo, a teďka říkám, tady se nemůžeš schovat. Jo, ty nesmíš si sundat koš a on prostě má tendence naskakovat, ona by ho kousla. Jo, nebo ona by ho dala, jo, nějak ona by ho neublížila, ale to dělala. Jo, a takhle přesně musí probíhat procházka. Psi musí být pod dozorem. Jo, a zás koš, jenom ho skoriguju. Dívejte, teď si tady můžou... Jo, když jsem tu nevidí, můžete si klidně přijít podívat. Dívejte, oni se zajímají o lastu, ale všimněte si, že ani jeden z nich se nezajímá o sebe. Tak, to je přesně ono. Panička mu upozornila, teď už by to mohlo být na vás, to by bylo super. A vůbec se nebojte. To není o tom, že on by byl uražený, on o tom přemýšlí. On přemýšlí, co se teďka děje. Dostává dneska nový pravidla, nový hranice. A mu v tom bude moc dobře. No, podívejte se, teď si tady, ten ví, jak se hrát, ten není ten, jo? Ten když za ním přijdete hrát. Ten to neumí, ale tímhletím se on to naučí. On se naučí, jak se chová mezi psama. Protože já mu teď říkám, tohle nemůžeš, tohle nemůžeš, tohle nemůžeš. A on si může vybrat, on si může jich hrát. Jo? On by chtěl. Tak, to je ono. Jo, tady je psi hrát, si
prostě spolu dokážou hrát. A ten prostě se buď může přidat do smečky, nebo nemusí. Jo, to je úplně jedno. Jo, to je na něm prostě, to já nebudu si učit, jak se hraje, to už je o nich, jestli se... Vlastně, pojďte za tebou. Jo, on je trošku outsider. A proto se mu i stává to, že ti psi na něho tak reagují, protože ta jeho energie se psům nelíbí. Tohle je bázlivý pes, oni to cítí, oni cítí, když má člověk strach a napadne ho pes, tak to je proto, protože vylučuje adrenalin. Adrenalin vylučujeme, když máme agresi, nebo když máme strach. Tak vylučujeme stejnou látku a ti psi to nedokážou rozlišit. Pro ně je to vždycky ta vůně z toho je to nepříjemné. Proto tak reagují. Jo, on je bázlivý, on není vůbec, ono to je jenom, ale vidíte, že tohle, když s ním budete dělat, on se změní. On se naučí pravidla a minimálně se naučí být v té světce, aniž by byl agresivní vůči psům. No. Za dnešní den a za to, že jste přišli, bylo to moc fajn. I pro mě, že jsem si vyzkoušel něco nového, tak se mějte hezky, užijte si pěkný zbytek neděle a doufám, že se zase někdy uvidíme. Určitě, my taky děkujeme moc. Děkujeme, to super. To nebudu pořádat. No,